Hele, ale Miro už na tom není taky úplně dobře. To je dobrý ten. Dobrý znamení. Teda pro nás, pro něj úplně ne. A kdybychom se dostali k tomu spawnu, tak prostě budeme takový, jako bacha, je tam láva. Co to bylo za zvuk? Láva. Ne, já jsem slyšel nějaký takový divný zvuk. Jdeme se po nejmtezích, ale... Nevidím. No je to každopádně jako drama docela. Možná se to lidem nezdá, ale toto je opravdu Už je adrenalinový další sport. prasata a ovce. Vol. Aspoň je všechny zabijeme a nikdo nebude mít zbytek. Je. To je taky dobrý plán. Je, já vezmu i ty sugar cany. Jo, vem. A když skáčeš a dáváš jakoby, na, tak je dáváš na jeden hit. Nevím, ty jestli jo. To víš. Už mám plný inventář. Já taky. Dobrý, když se nám podaří sehnat ještě vajíčka, tak můžeme udělat koláče. Wow. Dýňové. Tak já teda já jsem vajíčka nějaký, nemám úplně. jakože nenažraný celkem. Mohu najíst. Tak. Já jsem vajíčka měl, ale vyhazal jsem je, Aha. protože jsem předpokládal, že je k ničemu nebude. To tak bývá, no. Tam je slepice. Na Aha. stromě. To byl divný zvuk, takový, jak kdybych chodil pavouk, přesně. To bude někde pavouk. Kde seš, pavoučku? Chtěl bych tvé stringy na luk totiž a na šípy. Lol, tady bude totiž ten. Našel jsem drsnou trhlinu. Možná je to ta trhlina, ve které jsme byli předtím. Já jsem našel asi dungeon. Nekecej, tyva. Počkej, počkej, opatrně. Protože toto je pod... nebo ne? Nebo to je kobl... Slyším. Cobblestone to je. Nebo co to je za blok? To je andezit, ty vole, nestraš. To vypadalo tak jako na zelenale. Ale je to železo, to se vyplatí. Ale pavouky já slyším slyším taky. Pavouky. Já slyším slepici. Tady je. Ale nechci mi dát vajíčko. A už se stmívá, jo. Musím někam zapadnout. Hele, vajíčko. Hej to, já bych se možná jakoby úplně šel do těch souřadnic. Jo, my jsme v těch souřadnicích, když už jsme v bezpečí. Takže tady už nás nikdo, teda border nás jako už nedostane. Tak jdem tady do toho. Já jsem tady vykopal tak jako nenápadnou díru do kejvky vpravo, když se podíváš. Je. Teda do kejvky, do... Do něčeho, no, živí prostě. Nás nedostanou. Běž, běž dovnitř. Tady. Wow, je to sranda tady toto. Máme docela dost masa, takže to opečeme. A akorát se bojím těch pavouků, který tady slyším, který chodí za náma. To bude možná tak jako jediná nevýhoda tady. Uhlíčko se hodí, i když už ho máme docela dost. Já bych tady kopal někam dolů. A ještě jako nikdo ale neumřel, takže jako bomba. Je to napínavé až do poslední chvíle. Takže nuda. Takže, no právě že ne, ale Miro, tyjo, ten už nemá jako těch HPček moc, i když... Když já jsem měl taky, takže... Počkej, nosík si už taky ubral? What? No, nosík to si snad, ubral? Ne. Jak je to možný? Špatně spočítal bloky. Asi ho špatně analyzoval prostě rovnici výpočtu pádu. Mně dojde krumpáč teďka. Já ti hodím ten můj krumpáč a oprav ho když tak do sebe. Asi jsem ho vzal, že? Ne. Můžeš kopat když tak, já zatím dám druhej. Já nemám ty... Divný. Tak, když tak mám nějaký železo, takže kdybys potřeboval něco, tak mám. Sticky, tohleto. A mám plný inventář, což mě docela štve. Já taky, no.
Jo, to můžu nastakovat vlastně. Já zahodím takový ty, jako jeden cobblestone, jeden andezit a takový kraviny. Budeme chtít ledr asi jo, že? Já nevím, na co. Já nevím, tak... Na knížky vlastně enchantovat teda nechcem. Já nemám toto. Mám nějaký... Torče. Já ti dám, když tak. No, jsem... Vyrobil, co... Jo, no, dobrý. Tak jo. Vyhodíme nějaký cobblestone. Mohl jsem vyhodit třeba inkseky, co mám, že? Tak, já to pozbírám, mě se to nastakuje. Ti budu klidně svítit. Je. To není problém. Au. Au. Ty jsi hovedo. A tohle se mi stává pořád. Ale tak bohužel v ultra hardcore. O, tak mně se to stává i normálně. Jako. No ale jo. To na tom až tak nezáleží. Takže teďka potřebujeme teda přesně 16 zlata. Dobrý, vykopali jsme se na takovým ostrůvku, takže nám víceméně nehrozí tady nějaký útok z zálohy. Neříkej dvakrát. No tak jako kdyby přišel nějaký skeleton, tak možná by nás mohl sestřelit z toho tenkýho můstku rovnou tam dolů do lávy, to jako jo, ale... Slyším zombíka, jako, a to se mi nelíbí. Že jak takový worst case scenario. Mhm, jako. To je pořád na Discovery, že jo? Jo, já nevím. Tak možný to je. Nepodkopej mě, prosím. Pokusím se. Já koukám, kde je ten zombík, protože to vypadá na spawner. Až tak, jo. Jak to poznáš? Že jich hrozně moc. Jo, já slyším jednoho. Plus minus. Plus minus. Jo, ti se tady někde zazdí určitě. No nevím, už někam, už od někud jde. Já slyším chodit. Mně se nezdá, že bych byl nějak víc pohromadě. No. Ale tady je to takový dost jakože... Odršku. No, jako ta láva pod tím tady dole, jako... No, tak já myslím, že je celkem jedno, jestli tě zabije, jakože pád, nebo jestli spadneš do lávy. A, já vidím zombíka. Je nad tebou. Že jo, já jsem si to myslel. Pojď sem, pojď, hele. Dva. Vidíš tam ještě nějakýho? Ne. Takže ale můžu tam? Pavouk tam je. Teďka se běhnu dolů, tě, tak si když tak nalekni, tak to budu já, jo? Jo, toto tě vidím. A pavouk tu není, neboj. Není tam, takže můžu ven, jo? Jo. Jo, aha, to bylo takhle zavřený, okej. Okay. Bude někde za stěnou. Tady je železo. Já si vezmu. Máme další železo. Opuštěný doly, nice. Lol, tak to nechceš, ale. Tam klidně naběhnu, znáš mě. No, ale bacha na pavouky, jo. Ale jako... No, ten pavouk, teda ten creeper. Žut to pryč. Uxaplink. Rabbit hide, chcem to. I tak z toho se dá udělat normální kůže, že? Tak já mám 9 kůže, takže. Kolik máš těch rabbita? Ne, ty jsi to vyhodil. Jednu. No, tak já jsem měl 3, tak jsme si mohli udělat další kůže. Tak nic, tak vlnu, chceme vlnu? Dandelion, dandelion. Ty vyhážu nějaký... Ne, růže si nechám, ty budou na ten můj hrob. Já jsem optimista. Brown wool. Jo, já mám prostě tolik vlny. Brown wool, nechci. Wool, nechci. Vyhodíme. Udělám sugar. Bacha, Judy, jde někde tady. Určitě. Omg, omg, ale já mám pumpkin pie. Bye, bye, Miss American pie. Oj. Tak já jsem přišel o krumpáč. Rupnutý šek krumpáčem, jo? Já přemýšlím, co s tím creeperem, jestli tam naběhnout. Protože jako creepera samotného bych zvládl, záleží, jestli jich tam není třeba víc těch zombíků a podobně. Tak já tam zkusím ještě takhle jakoby se vplížit odinut.
Ať ho jako zabiju s úctou. Můžeš ho nágrovat na sebe. Já se jim. Už mi za mnou nic nejde. Jo, tady je hned druhej, tyve, to mi pomohlo. Pojď sem, kámo. To je debil! On skrčil do lávy? Jo. Ale sám je, on ani na mě nagrovaný nebyl. Prostě sám tam já vešel. Zkusím nějak šikovně zbavit tady toho frajera. Tak pojď. Jo, dobrý, zasekl se do pavoučiny. Bezva. Pozitivní. Já bych ho chtěl zabít, jakože. Víš jak. No. Jo, dobrý. Mám 4 zlata, super. A já mám 3 stringy. Jo, ty jsi tam, bacha, tam byl ten creeper, vole. No, však toho jsem teďka zabil. Aha, no. Tak jo. No, jsem ho schodil dolů. Do lávy, haha. Schodil jsi mě do lávy, pojď tady. Chceme tady právě ty pavučiny, víš, jako se to... Jo, říkám, že mám 3 no, stringy. Však já si vemu taky. A tady, pokud nás nic nepřepadne, jako jenom to kontroluju ještě. Ty, zamboň, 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 tady dole, dole, dole. Aha. Meč, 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 meč. Tak. Čup. Tak. A tady je zlato, pokud se nepletu. Nemáš 3 stringy u sebe? Jo. Jo? Hoď mi je. Proč? Chceš jako dělat ty luky? No. A pak ještě budeme šípy potřebovat, víš to? Jo. Tak tady máš luk. Děkuji. Co nemáme šípy? Já mám 5 teda, no ale... Já mám 7 pírek. Jestli máš nějaký ty flinty. Já mám možná... Já jsem ten gravel zahodil. Ne, tady jsou tuny gravelu. Bezva. Takže... Tak já teda zatím si s dovolením udělám to jabko. Já si s dovolením tady ještě udělám tu lopatku. Já jsem zahodil torče a jo tady, nebo co to bylo. Jsem pozor, pavouk. Zadělávám tady neznámé vchody. Tak. A jdu dělat pec. A máš teda gravel, jo? Tam byl tam. Jo, mám tady hromady, pecka, no. Pecka, ale... pecka. Ježíš, já jsem už pec udělal. Šup, 5 zlata. Budu mít bez tak nějaký v inventáři PCT. Ne, nemám, ku podivu nemám. Tak já už tam mám 2. Hele, redstone. Jo, já jsem ho viděl, a tam byl zombík, ne? Jo. Zombík, zombík. To je tam je skeleton? Nebo? To, skeleton? Ne, to je torčka. To je podobný. Jo, ale vypadá to tak trošku, myslím, že tam to jestli zmyslíš. Ty jo, já mám 26 těch ironů. Lol. Tak to hoď do peci a 27. Máme stack v peci normálně. A teď se mi něco vypojilo z USBčka a nevím co to je, a trošku mě to bolí. Asi tablet, dobrý. Doufám, že mě slyšíš nadále. On má nějaký blbej kabel, takže... Když pustím toto, gravel na torčku, no, tak z toho vždycky padne gravel. Ne, bylo tak, že to pouštilo i flinty. Nevím, jestli to tak jako neupravili, ale jako šlo to. Že to jako to... Mně to tak teda jako šlo, nevím kdy, před nějakou dobou už to bylo, ale... Jako někdy jo. Ale možná tak, to jako spravili, nevím, no. Tak z 26 gravelů nespadla ani jeden flint, no, tak... Stane se. Asi ne. Tak to budem muset... Růčo. Hlavně, že jsem si dělal ty lopaty, že? No. Už to máš. Všim sis? Co? Podívej se do inventáře. Je, jablíčko. Chci podívat tady.
Za odměnu ti dám to nejcennější, co mám, tyjo, pumpkin pie, pojď. Kvíj, děkuji. A já to nechci, protože to nemám kam dát, prosím tě, vem si to zase. Ty krona. Co s tebou? Ne, že bych to jako úplně nechtěl, ale nechci k tomu, kvůli tomu vyhazovat věci. Tyjo, Jenny už taky peče, jo? Ty vždycky říkám, jestli jsou opoždění, nebo jestli na to mají lidi. No. A počkej, takže tady ještě zahodím andezit, to asi je k ničemu, ne? To je ano. Já to teda jako neznám ty vlastnosti těch nových bloků, ale... Prostě blok. Jo, krasnej. Super. Jsem potřeboval. Ty, kam jsem dal ten? Já jsem tady někde dával ten... Crafting table. Nahoru, je tam nahoře, vedle těch pecí. No, já vím, že jsem ho dával někde nahoru. Kde je to? Máš pece? No. Tak vlevo je taková díra a je tam nahoře přilepený ke stropu. No, já ho nevidím, ty. Že bych ho odkopal nějak automaticky, ale nemám ho u sebe. Mám, haha. Vadí, uděláme další. Ne, já už jdu. Tak já jsem ho nějak asi skopal, že jsem ho chtěl buď přemístit nebo něco. Tak jo, takže jo, já nemám tyčky, tak udělám. Já ti dám. A mám. Tak to nastakuj. Tak máme 28 šipů. Lolec, dobře ty. Takže padá to jenom s lopatou, jo? Jo, no. Pecka. Já možná taky něco tady vyházím. Co vyházím? Cobblestone vyházím. No, potřebujeme flinty, si nechám. Mosky asi potřebovat nebudem. A potřebuješ ještě něco na flinty? Počkej, to by chybí peříčka. Předpokládám. No. Škoda, že teď nejsme na Cube Life, kde jich mám tyhle plnou dvojčestu. Z té slepicí farmy. A já ještě tak... tam... Někdy stane, no. A za chvilku už bychom možná mohli jít nahoru, i když nevím, jestli se mi tam chce, protože kvůli ostatním. Ale můžem tady dát vypíct ještě... Tam někdo umřel, ty jo. Asi zombík v lávě zas. Oni jsou takový chytří teď v jedné osmičce. Prej. Tak já jsem docela rád, protože jo, ty taky. Osmičce byly úplně brutálně nabafovaní. To byly nabafovaní jak prase, to je fakt. Tak, 16. Je, protože já pořád těžím to uhlí. Těžko říct. Ale ono se hodí. Ještě teda nějakou pupec, ať je to rychle. Tak. 18. Počkej, 16, ne 18, tak. A ještě nějaký to uhlí. Tady je. Klidně hodím tady nějaký uhlí. Tyve, ještě jednou mám 18 beefů, tyve. Co s tím? Hodíme nějaký... Já to, aby to bylo rychle, víš, tak dělám víc pecí. Ty, hodíme další. Kuřata někde máš? Nemáš, tak já ti tady hodím. Ach jo. Tolik jídla. Trošku mi vrže židle. Nějaký, to je v pohodě. Malinko. Beef, máš někde beef? Je tam. Úplně vlevo, myslím. Už jsem ho našel. Tady, ty vole, no, to máme jak prase. Toho jídla. Akorát, který je nám úplně k ničemu. Jenom, abychom nevyhladověli. A je těch exputů. Hej, našel jsem zlato, wow. A vidím vičku, k té se úplně nechci přibližovat. Teď jsem málem vykopal zlato tím kamenným krupáčem. Ty jsi našel zlato? Mhm. Kde? Tady hned, za rohem, tady. Jaj? Tady byla láva, tak jsme tam našli. Aha. Tam je zomboň. Ty jsem se řekl, že jsi to ty. Já ho zabiju, jo? Okej. Věřím ti, kámo. Tady je další zomboň. Tady je netopír. Tam je vozejk. Vem ho. Vozejk. Tam je česta, že jo? Mhm. Prosím, jo.
Dvě umří. S dovolením už netěžím železo, máme ho jako dost. Koul, chleba a uhlí. To je přesně to, co jsme potřebovali. Kámo, to je výhra. Ne, našel jsem další zlato. Super.